Hele Tonia, co znamená RTS? Přece retro styl. Když byly kaťáky, bylo to bomba, našel jsem brouka, vybená jak loutka. Vypadala tak divně, koukal se na křivě, koukal se jak kdyby to ve tmě. Za starých časů všechno bylo jinak, hodiny dělali tik-tak. Dříve byl telefon, jenom samý plast, furt v našem baru, všetci pijou chlast. Nasadím si brejle, je to fakt super, pojedem na výlet a sedem na Mini Cooper. Retro to je náš styl, když se ho pustím, u toho spím. Sedím v pokoji a poslouchám Michala. Davida! Cčka sbírám do mých kapes a jedu si to plynule, chápeš? Chápu! Když hraje DJ Oli, boky ten Kámo,